Ahoj, tady je Rozmíš, já vás srdečně zdravím a vítám vás u kartovzletu. Kartovzletu na týden od 22. do 28. března. Tak. Mám tady karty na stole, mám, ale nějakého důvodu mě táhnou velké mistrovské karty, které jsem si dal tady tak jako na stranu, jako kdybych měl vytáhnout mistrovskou kartu. Možná potřebujeme nějakou konkrétní energii pro ten nadcházející týden. Já se na to naladím. Ne, nepotřebujeme. Tak to jsem si jenom myslel. Kdybyste chtěli něco duchovního, jo, po mně, no, tak to asi ne. Mám vykládat teda vůbec kartama, který mám na stole? Mám já vůbec vykládat s kartama, který mám na stole? Mám já vůbec vykládat? Nevíte náhodou vy zase všechno? Nepřišli jste zase jenom poklábosit jako se mnou? Nebo to mám teď ty streamy přece. Možná vás překvapilo, že jsem publikoval siderický kompasy na YouTube, jakože ty, co byly na březe. Jednak mám v pravidlech napsaný, že můžu cokoliv z celý té sekce jakoby publikovat veřejně, což o to, jenom pro pořádek, ale přišlo mi, že mám jako nějaký věci dát ven. Nevím, proč mám mít zavřený oči, mám zavřený oči, jo, tak prosím vás, nechte mi je nechat zavřený. A přišlo mi je dát jakoby ven, ono se mi tím něco jenom potvrdilo, možná když se podíváte teď do statistik, tak uvidíte, že některé videa mají 3-4 dislikey, jo, že vlastně jako tam bylo hodně jako takový frustrace, jo, v těch lidech, jakože no, tak co si teď myslí, teď tady něco uvolnil, jo, teď tady jako bude dělat chytrýho, teď tady se tady jen vysmívá všem, jo, že úplně jsem cítil tuhle energii. Hustý. Tak jsem to zase jako uklidil a necítil jsem to tam dál nechávat. Říkal jsem si, kdo to vidět měl, ten to viděl, komu to potřebovalo, nebo pomohlo vyčistit žlučník, tomu to žlučník vyčistilo. Zase mám mít zavřený oči. Jako proč? Jako proč? Já úplně cítím tady v pravá strana jako takový jako zvláštní tlak jako na oko. Tady tu stranu cítím úplně jako lehounkou. Tyjo, co to je za energii? Někdo zemřelej přišel. Oh, tak to jsem si posadil trošku jinak. Ty vado. Někdo ze světa zemřelých má tady pro někoho z vás vzkaz. Silný jako v tom smyslu, jak mě to nutí prostě teď jenom být v klidu se zavřenýma očima. Mám dojem, jako kdybych měla v zádech pravítko. Jo, že mě to jako nutí jako sedět jako pravítko. Když to asi na té kameře tak vidět není, ale úplně mám pocit, jako, že se na to pravítko dívám z té úzké strany. Úplně cítím, jak podle toho pravítka se jako rovnám. Jako jo.
úplně mám dojem, že mám v břiše dvě takový cinkavý koule. Takový ty, co se dávají do dlaní, jestli znáte takový, ty, já nevím, jak se jim říká. A ty koule úplně mám pocit, jako když tam jakoby se pomalu hýbou v tom břiše. Jo, jako kdyby něco vyvažovali. Úplně takový hmatatelný pocit, jako kdybych je teď měl k snídani. Jak mi prochází jako tím traktem. Ten pocit toho pravítka teď trochu jako zmizel. Ještě ho cítím jako v oblasti beder, jako, no není to bederka, je to tak trošku jako střední část, vrchní část beder. Ale střední část zad ještě jako, tam to ještě cítím. A nutí mě to jako dávat jednu nohu pod židli, druhou jakoby vystrkovat dopředu. Ale když jako respektuju tu energii, to, že tady, pardon, to, že tady cítím ten tlak, tady, že cítím úlevu, že mám ty dvě koule jakoby v té břiše, že sedím rovně jak to ramínko, to pravítko, tak jakoby tak se cítím dobře. Ale kdybych měl sedět jinak, tak vůbec. Trošku mi to připomíná stav, když jste nemocný a víte, že v nějaký pozici se vám neleží dobře. A v nějaký jako jenom můžete přežívat, jakože přežijete tu hrůzu. Jako na nalezení nějaké polohy. A teď, když to říkám, tak mě ta energie jakoby přišlapuje malíček na noze levý. Tu, kterou mám povystrčenou dopředu, tak tam jako kdybych cítil energii. Jinak mi běhá jako po těle mráz, doslova. Ne, oči pořád musím mít zavřený, jakmile je otevřu, tak úplně... Tak. Pravda je, že se mi dostalo jakoby potvrzení od Shenshu věžby, že jako jsem se spojil se záhrobním světem. Jako já jsem o to nikdy jako neusiloval, jo. Ale skrz všechno to truchlení, kterým jsem prošel, tak se tam to spojení utvořilo. A já jsem maloval ten obraz Přítel, co zná píseň. Ten obraz, kde jsou ty dvě věže přes tu řeku, spojený tím mostem. A pak mi vypadla Shenshu věžba, která popisuje tenhle ten výjev přesně jako spojení, které vzniklo samovolně ze světa mrtvých. A já nevím, jestli tady mám jako někoho konkrétního, nebo jestli to je jenom energie zemřelých, nebo jo, ale je tady a zatím mlčí, jakože jenom se vyjevila skrz ty fyzické pocity. A co s tím mám jako teď dělat? Já jsem tady chtěla vykládat karty. No a nejde to jako. Čím teď, jak jsem si trošku naklonil tu hlavu, tak mám pocit, že tadyhle mi vyrůstá jako z hlavy taková jako boule, jako bublinovitá. A už je pryč. Jako kdyby ta energie aspoň něco říkala, jo, ale ona prostě mlčí. Jestli s náma chce jako pobejt, nebo... Jako proč je tady? A mám se jí na něco dotázat? Ne. Má tady s náma jenom být energie mrtvýho. To je zajímavý. To je zajímavý, jak jsem to řekl.
tak se mi jako ulevilo. Jakože stačí jenom vědět, že mrtví jsou tu s náma. Mám zapálit svíčku, zapálím svíčku pro mrtvý. Možná je to uctění mrtvých, přece jenom zemřelo 24 tisíc lidí. A kdo jim zapálil svíčku? A kdo jakoby se za ty lidi pomodlil, aby šli do světla? Kdo jim byl jako duchovně na blízku, když přecházeli. Já Rajneesh Pranapati, mistr jogy, učitel, kněz řádu Melchizedeka, žádám ve jménu světla a lásky o otevření schodiště světla pro všechny duše, které odešly v době pandemie od začátku minulého roku do současné doby. Já Endralon z Avalonu provázím tyto duše po schodišti světla do jednotlivých království nebeských. Děkuju, že můžu splnit tento duchovní úkol. 24 tisíc dveří se otevřelo a z 24 tisíc dveří zablesklo nebeské světlo a pozvalo se tyto duše domů. Nebeská matka si převzala své děti do své náruči a vystoupala s nimi do energie lásky, jednoty, bytí, světelného žití. Mává svými obrovskými křídly a zanechává za sebou milost,
Cítím, jak odchází energie mrazení. Cítím, jako kdyby se zvedaly lístky květů ze země a padaly opačným směrem vzhůru. Mám pocit teď určité svobody. Svobody pro ty duše. Cítím ale obrovskou bolest všech, kteří tu zůstali, kterou si drží, protože nebyly učiněny žádné rozloučkové rituály, které by tu bolest zpracovaly, odevzdaly. I této bolesti teď dám požehnání volnosti. Jenom záležet na všech, aby si sami rozhodli, jestli si svou bolest ještě podrží, protože ji potřebují, anebo zda ji uvolní. Síla. Hodí mi vzít karty truchlení. Vychází tady karta léku. Chodíme, že to může být spojené teď s nadějí, která se u všech jakoby upíná k lékům, k vakcínám. Kolik strachu se kolem toho tvoří. Mnoho lidí má strach ze smrti. A neví, jestli lék jim přinese úlevu, anebo jestli zrovna oni budou pociťovat silné jakoby vedlejší příznaky. Ale cítím, že za vším je vlastně jako strach ze smrti, který zakrývá teď fakt, že jsou tu duše, které chtějí být oplakávány. Že pod sebezáchovy teď hraje prim. A duše, která sem dnes přišla, duše zemřelého, ať už to byl kdokoliv,
tak to s námi chce být. A chce, abychom se dívali očima zemřelých na to, co se děje. Možná úhlem pohledu, že jsme zapomenutí. To tam cítím hodně, že jsme zapomenutí. Jak uctíme všichni ty, kteří zemřeli. Postavíme jim nějaký památníček. Zapálíme jim svíčku, uctíme jejich životy ve svém srdci. Může minuta ticha uctít jejich památku. Ale jak můžu prokazovat úctu mrtvým, těm, kteří zemřeli každý den? Možná si najít ve veřejném prostoru místo, kde lze takovou památku uctít. A zapálit svíčku všem, kteří zemřeli. Každý den, když jdu do práce, se tam stavím. Možná jim zapálím vonou tyčinku, nebo jim složím origami, nebo jim tam nechám v obálce báseň nebo verš, který mi přišel. Jaké místo, kde žijete, můžete takovou obětinu provést. Kdyby každá duše dostala tolik svící na svou cestu jako Karel Gott, hned by se těm duším lépe odcházelo. A tady to dnes nechám. Nebudu se těšit příště.